Teďka mám strach, že mi to potrvá moc dlouho a já mě natočím skoro nic dobře. A podle počasí. Jo, tak to má vole skoro každej tým, vole, to bude to. Že? Všimáte si to? To je stejná skříží dozadu prostě. A vidíme veliký problém vepředu na proudu, nenapojená proudnice na levém proudu, takže je po naději, takže kluci svůj výsledek ze včerejška nezopakovali. Doufejme, že tam nedošlo k žádnému úrazu, ale vypadá, že vše bude v pořádku. Takže doufáme, že nám ta soutěž v tomto trendu nebude pokračovat, protože už tady máme druhý neplatný pokus hned za sebou. Nyní se nám jako další tým představí družstvo hasičů z Ráječku. Kluci včera 21.16, 14. místo, což určitě není čas, který by odpovídal jejich výkonům. Tam byl asi včera nějaký problém na proudech, protože vidím, že ten první terč byl strazen v čase 18.90. Takže uvidíme, jak dneska kluci zabojují zde na této trati. Po družstvu Ráječku se nám se startovním číslem 13 připraví družstvo Šumvaldu a po nich nám se startovním číslem 14 nastoupí družstvo Bohuslavic. No a beru si slovo zase já. Prosím vás, kdo máte v ruce ještě dva losy, nám chybí ke kolu štěstí, tak je prosím vás vraťte, ať se může roztočit další kolo. Děkujem. Tam ani nemáme ten nábytek.
Mohle, zapni to. Kdy to zapni? Aha. Kubo. Kubo. Co? To já nevím. No, si to nevím. To aby mě z noci letadla viděli, víš? Že bych se chtěl ještě vyspat? Let's go! Takže viděli jsme, bohužel tak jak to ta zvole začala, tak nám to teď postupuje. Už zde máme třetí neplatný pokus za sebou a ten si připsal družstvo Raječku a závodník od hlavního rozhodčího žlutou kartu za nesportovní chování. Takže to byl pokus družstva Raječku. Nyní se nám ze 13. představí družstvo Šumvaldu. Družstvo Šumvaldu, to je družstvo, které je tam z okresu Olomouc. Je to tam ta strana Břevenec, Šumvald. Takže o tomto družstvu vám toho moc neřeknu, protože toho moc nevím, ale vidím, že to jsou sami mladí kluci, oni určitě jezdí na závody hanácké extraligy. Takže uvidíme, jak se nám kluci představí zde na této trati v Maršíkově. Podružstvo Šumvaldu, které se nám na základní momentálně připravuje, se nám ze 14. představí družstvo Bohuslavič. A 15 dneska mají jako startovní číslo přiděleno Janovice. To je prohlá kunda.
Počkej, ještě druhou, celý si bude. Promiň, Franto. Je to tak zatím. Ano, podám tu druhou. Děkuji, stop. Domluveno a natrénováno, ono nikdy trošičku strojník je šetřil. Počkat. Není na závodu, protože ten čas 19.83 není zas až tak špatný. Po družstvu Šumvaldu, které nám právě můj pokus dokončilo, se nám na základně připraví družstvo Bohuslavic včera 10. místo 20.05. Počkej ještě. Docela slyšná voda. Žádnou stůvu, skládám si obrázek, kámen po kamínku, žerejší produkce, šla do bezvědomí, nastává výraze. Myslíš, že čekali vepředu na vodu? Moc dlouho? To je škody. Tak sekundu, aj dvě, že? Fráta je hodně pošetřil. Kurva, když je pošetří, tak je to špatný. Když je utopí, tak je to špatný. Fráta je šetřil zás dneska. Nehorázně. A nám Čapa se stihl ještě aj otočit. Že?